Dobrý den. Vítejte u naší druhé přednášky, respektive vlastně třetí, našeho třetího semináře na téma současné české literatury. Dneska se to zase posune o kousek dál, jak rozbíháme ten semestr. Mám pro vás několik upozornění, několik vyhodnocení a potom především takový jako letmý přehled toho, jaká různá jména se objevují v současné české literatuře, abychom v dalších přednáškách už víceméně věděli, o kom se bavíme. Nebo byste aspoň věděli, že jste ta jména už slyšeli. Tak, na začátku trocha úředničiny. Co tady mám připraveno? Jo. Studijní oddělení mě poprosilo, že když takhle nahrávám jakoby, ty semináře předem, tak jestli bych nemohl být pro vaše případné dotazy, případně cokoliv, co byste potřebovali řešit, přítomný v těch hodinách, kdy má být hodina v Teamsech. Takže tímto vězte, že jsem v tuhle chvíli, pokud to sledujete ve čtvrtek, po páté a tak dále, jak máte, tak v tuhle chvíli jsem přítomný na Teamsech a pokud se chcete na něco zeptat, tak se samozřejmě klidně ptejte, napište mi do chatu nebo v Teamsech zprávu, pokud to je dotaz relevantní i pro ostatní a já vám rád odpovím. Jo, takže budu tady nachystaný. Neříkám, že úplně třeba hned, ale na co nejdřív. Tak a tohle bude platit pokud možno i pro další hodiny. Pokud ne, tak vás na to předem upozorním, ale budu se snažit, aby ano. To nicméně nemění nic na tom, že přednášky budeme dělat touhle formu, abyste si vy je mohli pustit kdykoliv a aby byly nahrané v nějakém klidu i pro mě. Tak, pokud s tím nemáte nějaký zásadnější problém, jestli jo, klidně mi to taky napište, můžeme udělat přednášky naživo jenom při tom koukání do těch nekamer většinou, který máme do těch prázdných. Ta přednáška je potom někdy jako další nebo taková jako rozkoncentrovanější, než vidíte teď. No, ale i to, vzhledem k tomu, že tady stejně jsem, jakoby v těch hodinách, tak i to samozřejmě můžeme provést. Takže, tolik k přítomnosti. Ještě chci upozornit na jednu chybu, kterou jsem minule udělal, když jsem psal k těm vašim typům, které jste posílali na čtení. Já jsem říkal, že přišla jenom jedna poezie, tak jsem se spletl, protože jsem tam měl v těch knížkách, které neznáme, knížku od někoho jménem Atticus. A Atticus je taky poezie, to je taky Instagramová poezie jako Rupi Kaur. Dokonce jsem zjistil, že podobně jako Rupi Kaur ho mám za fajfkovaného na Instagramu, takže ho vlastně sleduju. To bylo takové prozření, co všechno člověk sleduje, neví o tom. A takže se omlouvám autorovi či autorce, už nevím přesně, kdo mi ho posílal za to, že jsem ho pominul v tom přehledu a Atticus je taky poezie, takže máme aspoň dvě knížky poezie doporučené z minula. Tak. Takže děkuji vám za úkoly, které jste poslali na tuhle hodinu, za váš přehled nejslavnějších, nejkomerčně úspěšnějších a nejlepších spisovatelů, podle vás, českých. Udělal jsem si z toho takovou pěknou tabulku, za chvilku ji probereme. Nedostal jsem odpovědi od dvou z vás, a to od Kateřiny Josífové a Anešky Mejcké, tak to říkám jenom proto, máte samozřejmě, jak jsme si říkali na začátku, nárok dvakrát na dvě témata jakoby na odpovědět, ale jenom to říkám proto, kdyby náhodou jste to vy dvě studentky posílali a já jsem to nedostal, takže někde se stala chyba, prostě od vás mi to nepřišlo. Tak prosím, když tak posílíte znova. Jo? Dobře, takže to je k tomu. A teď? Tak, teď k vašim názorům na to, kdo je nejdůležitější, nejslavnější, největší spisovatel a tak. Takže, abychom to trochu zgamifikovali, jo? Tak nebudu to číst nejdřív po kategoriích, ale začnu tím, kdo je absolutním vítězem. Absolutním vítězem naší ankety spisovatelské, a který se objevil, a to je zajímavé, aspoň od někoho ve všech šesti kolonkách. Jo? Máme tady s nejslavnější, komerčně nejúspěšnější a literárně nejkvalitnější a žijící a všech dob.
Tak ve všech těch šesti kolonkách se od někoho aspoň umístil Milan Kundera, jo? Který prostě je pro někoho dokonce i jako nejslavnější všech dob, nebo literárně nejkvalitnější všech dob, jo, a tak. Takže Milan Kundera vyhrál naši anketu, když bychom to takhle brali. Kdo byl druhý v tomhle tom, tak je Michal Vývek, ten se objevil ve čtyřech kolonkách, ve všech třech těch současných u někoho a potom ještě jako literárně nejkvalitnější všech dob jednou, myslím, jestli se nepletu, ne, pardon. Ještě si to, ne, komerčně nejúspěšnější, jo, všech dob. Je taky tady dvakrát u někoho, respektive u dvou lidí se takhle objevil. Tak, potom ještě mezi těmi současnými žijícími se ve všech třech kolonkách těch současných žijících objevil Patrik Hartl a ve všech třech, a ve dvou kolonkách se objevila Alena Mornsteinová. Tak to je takovým těm vítězům. A mezi těmi všech dob už mrtvými, kteří se nemohli objevit mezi těmi žijícími, tak ve všech třech kolonkách sláva, komerční úspěch, literární kvalita se našel Karel Čapek a Franz Kafka, kterého to, což mě zaujalo, že jste ho takhle jmenovali jako českého spisovatele, tolik z vás. Jo, a proč ne? Dneska se to pojetí už může měnit. No a ještě Jaroslav Seifert. Dvakrát tam pak našel Josef Škvorecký jako nejslavnější a literárně nejkvalitnější a Bohumil Hrabal jako komerčně nejúspěšnější a literárně nejkvalitnější, podle vašeho názoru. Jo? Tak to je jenom jako taková jakože celkový přehled a teď už si to vezmeme po jednom a řekneme si, co na tom může a nemusí být na těch vašich odpovědích jednotlivých a v těch jednotlivých kolonečkách. Až tohle probereme, tak se dostaneme k tomu přehledu, o kterém jsem mluvil na začátku ostatních autorů. Na začátku ještě, než to budeme vyhodnocovat po těch kolonkách, chci říct, že to nebyl to test. Nejsou správné odpovědi. Já neznám správné odpovědi. U některých těch kolonek ani nejde určit správná odpověď, protože pro koho je někdo literárně nejkvalitnější? Jo? To může být prostě z různých hledisek. Jo? Komerčně nejúspěšnější, jak se to vezme? Jakoby, jo? Prodal nejvíc knih, byl překládaný do nejvíc jazyků, vydělal nejvíc peněz a v jaký měně, jako někdo z 20. let, jak to bude srovnávat s tím, co vydělal někdo dneska, jo, a v jakém kontextu. Takže tohle je jako těžký srovnávat, ale ty názory, které jste prezentovali, jsou většinou jako svéprávný a mají nějaký podklad. Trošku se o tom popovídáme teď u těch jednotlivých kolonek. Takže začneme kolonkou sláva. Jo? Mezi těmi žijícími autory vyhrál u vás jako nejslavnější Milan Kundera. A ta sláva měla být česká i mezinárodní. Tady si myslím, že zcela oprávněně, protože Milan Kundera je rozhodně jeden z absolutně nejslavnějších českých spisovatelů a Čechů obecně. Třeba vyjede, nevím, jestli se vám to stalo, a když vyjede do zahraničí, do knihkupectví, já nevím, do Německa, do Anglie, tak jestli tam najdete nějakého českého autora, tak je to Milan Kundera. Jo? Z těch nežijících tam možná ještě najdete Václava Havla, který se mimochodem zajímavě u nikoho neobjevil. Jako nejslavnější ani všech dob. Jo? Ale jinak prostě v těch jako běžných knihkupectvích, jako třeba i v supermarketu, prostě najdete Kunderu, ale moc jako jiných českých autorů už ne. To už potom spíš ve specializovanější. Jako druhý s třemi hlasy z těch současných je tu Michal Vývek. Proč ne? Michal Vývek je docela překládaný. Jo, jsou možná i třeba do německojazyčné oblasti i jako překládanější autoři Jáchym Topol, jo, a takovýhle autoři Pavel Kohout, jo, samozřejmě třeba. Ale Michal Vývek je docela překládaný. Pak je tu Patrik Hartl. V Česku určitě, zvlášť jakoby v mladších ročnících, je to extrémně populární autor, to jsme si ukázali ostatně i v té naší minulé jakoby typovací, nebo jako v těch vašich scénářských typech, jeho jako spousta z vás zná. No a pak se tu objevila ještě zajímavá jména, a to Markéta Pilátová, což je velmi, velmi zajímavá autorka, žila léta v Jižní Americe a je to přímo v Brazílii, a je prostě píše zajímavé věci.
Je tu Jáchym Topol, jak už jsem říkal, Petr Ludvík, což je zajímavé. Ten teď má takovou, nevím, jestli jste zaznamenali jeho aféru se špatným protiženským vtipem a potom s odcházením z Facebooku a se seminářem kritického myšlení. Teď má takovou jako nepříjemnou fázi toho, že prostě internet se po něm vozí. Jo? Petr Ludvík je autor knížky Konec prokrastinace a jistě známý autor, myslím, známější, ale známý určitě. No a je tu František Kotleta, kterýž to typ mě potěšil, protože to je autor takové jako drsné fantazisci, takových jako knížek, kde se hodně zabíjí a je kolem toho hodně žertů. Dobře se to čte, je to zajímavý a rozhodně v jistých kruzích je extrémně populární. Jo? Tak. Mezi nejslavnějšími spisovateli všech dob je to ještě zajímavější. Tam to vyhrál Karel Čapek u vás. Těsně za ním se objevil Franz Kafka, jak jsme měli. Další místa obsadil Jaroslav Seifert, protože prostě má Nobelovku, že jo? A jako v tomhle směru je jediný český autor, který má Nobelovku. Byť několik dalších bylo Nobelovou cenu za literaturu, pardon, navržených, Vrchlický, Karel Čapek rozhodně, Kundera několikrát a třeba i Ladislav Fuchs, autor předlohy ke spalovači mrtvol, jo, tak byl navržený Nobelovou cenu za literaturu. No a pak je tu ještě Josef Škvorecký, protože prostě žil v exilu a vydával, měl Six Day Publishers, že jo, a publikoval i anglicky. Takže jo, to je dobrý výběr. Karel Čapek byl opravdu ve své době velmi známý autor. Měl velký ohlas v cizině. A tu Nobelovku údajně nedostali jenom na nátlak Němců. A jestli se nepletu, tak Harald Bloom ho ve svém kánonu západní literatury jmenuje jako jednoho z těch autorů, který přežijí. Ale on tam jmenuje třeba i Miroslava Holuba, básníka, jo, který ho dneska už málo kdo zná, byl výborný v 60., 70., 80. letech. Jo, ale Karla Čapka tam rozhodně má. Takže tenhle váš tip je v podstatě jako oprávněný u těch všech dob určitě a u toho domácího asi taky. Kundera je rozhodně světově nejslavnější český autor dneska. Pokud je o komerční úspěch, tak v domácích se podělili o první místo z šesti typy Patrik Hartl a Michal Vývek. Oba dva dosáhli velkého komerčního úspěchu. Pokud bych si mohl tipnout, tak Vývek na svých knížkách v 90. letech zbohatnul víc, než Hartl bohatne teď na svých knížkách. Vývek už je fakt jako asi za zenitem, podle toho, co říkají čtenáři jeho knížek současný. Ale nicméně ve své době byl milionářem. A dokonce jeho vydavatel byl milionářem. Díky němu. Jo. Takže tam jako Vývek byl prostě ve své době asi komerčně opravdu neúspěšnější. Dalšími typy jsou Alena Monštejnová s dvěma hlasy, ta taky určitě prodává. A pak jména Ladislav Zibura, který píše ty svoje cestovatelské věci. Milan Kundera. Já si tam myslím, že Milan Kundera je bohatší než Vývek, protože prostě světově prodává, to se prodává jinak než Česku. No. Ale jako objevil se tady. A Hanzelka a Zikmund. Oni už teda nejsou žijící, jestli si nepletu, nevím, jestli aspoň jeden z nich ještě, že myslím, že už ne, že umřeli oba cestovatelé, ale ti byli taky jako, ti taky prodávali hodně, rozhodně. No, vlastně u nás se dělí spisovatelé, jednak tady máme neúplně, Handelka a Zikmund nebyli primárně spisovatelé, že byli to jako cestovatelé, kteří pak jako o těch cestách vyprávěli, točili filmy a dokumenty a psali taky. Jo, ale, a Helena Pavlovská to ještě jsem dopomněl, to taky asi to. Jsou, taky není primární spisovatel. Ale jsou lidé, kteří se živí psaním a psaní je hlavní povolání a uživí se tím. Těch je docela málo, ale patří mezi ně, myslím, třeba i ten František Kotleta. A pak jsou lidé, kteří se tím primárně neživí a jako nějakým to jako, prostě s tím neuživí, byť by to třeba chtěli dělat. Jo? No, ale ti, co jste vyjmenovali, tak většinou patří do té první kategorie, ty, kteří se tím můžou živit a živí, protože prostě se tím vydělají dost. Tak, na to, aby přežili. Jo. Komerční úspěch ve světě, tady ku podivu u vás vyhrál Jaroslav Hašek. Jaroslav Hašek, myslím, zemřel dřív,
než byl schopen dosáhnout komerčního úspěchu. Nicméně jeho Švejk je rozhodně jedna z nejznámějších českých knih všech dob, dávno před Kunderou, protože ustavil typus, který se v té literatuře chytil. Jo, my často jsme Švejka ani nečetli, nebo jsme ho nepochopili, nebo ho máme z filmu, prostě je tam ten Hrušínský. Jako ten film je skvělý, nebo ty filmy jsou skvělé, ale není to úplně Švejk. Jo. My ho máme z takového toho modrýho týpka tlustýho, že jo, který jako v podstatě si dělá srandu z těch přestírání blbosti, si dělá srandu ze svých nadřízených, jo, vojenských, během války, která je šílená situace. Ale Švejk jako takový je v podstatě tragická knížka, je to knížka o lidské hlouposti a nedorozumění. Jo, a možná proto si i získal tu světovou oblibu, protože je velmi blízko v podstatě Kafkovi v tom životním pocitu. Jenom ho zobrazuje groteskou jinak než Kafka. Jo? Ten kafkovská groteska a haškovská groteska je jiná, ale vlastně je to dost podobná věc. Takže Hašek je určitě proslulej, ale komerčně, já nevím, jestli měl nějaký dědice, jo, aby to z toho každopádně vlastně to nešlo do jeho kapsy. Podobně třeba velmi, to tady nemáte, ale velmi se rozšířila po světě, ještě se o tom budeme bavit v semináři o překladech, velmi se rozšířila po světě reportáž psaná na opráce, jo, Fučíkova, to tady nikdo z vás nejmenoval. To byla ve své době, po válce, absolutně nejznámější knížka česká po světě, protože ona měla sílu podobnou, jako třeba dneska má deník, nebo jako to dnes má deník Anny Frankové. U toho Fučíka to vyčpělo, protože prostě se stal jako velkým jménem jenom v části světa, jako v té řekněme socialistické, ale každopádně ta reportáž byla přeložena do fakt nejvíc jazyků ze všech kdy českých knih, prostě proto, že byla přeložena i do všech možných jazyků Sovětského svazu a všech těch jako, nevím, azerbajdžánština a takovýchhle jazyků. Takže Fučík byl taky jako extrémně proslulej autor ve své době. Jo. No, takže někdy to má nečekaný ty. Karla Čapka jste jmenovali jako komerčně nejúspěšnějšího všech dob. Taky po Haškovi. Po Čapkovi ještě Bohumila Hrabala, Michala Vývega, Milana Kunderu, jo, taky, tak myslím, že z těchto těch možná zase Kundera. Tady se objevil i Václav Havel a ještě Miroslav Stingl, což je zajímavý, jestli jste Stingl nebo Štingl, píše se Stingl, což jsou taky jako takové cestovací věci, on psal o těch cizích kulturách a zemích a jako velmi dobře a bylo to velmi úspěšná jako velmi úspěšná literatura, nebo velmi úspěšné texty, takže ten sem do tohohle, že vždycky jako patří. No, takže všichni tyhle autoři ano, byť někteří ten komerční úspěch jako sami nezažili. Jo. Tak, a jdeme k nejsložitější kategorii a to je literární kvalita. Tady, podobně jako u Slávy, vyhrál Milan Kundera. Za mě v pořádku, jako u těch současných, u těch žijících. On je mu teda jako 92, takže ještě jsme to jako chytli, ale nevím, jestli příští rok nechci mu nic přivolat dlýho, ale prostě tam už je každý rok jako napínavý, jestli příští rok ještě bude ještě žijící, jo. Ale tady mezi váma 6 hlasů dostal jako literárně nejkvalitnější autor, což vlastně z toho výběru tady mě docela jako, on je to prostě světový spisovatel, on nejen nadarmo má ten úspěch, jo, to není jenom, že by se podbízela, že se umí prodat, to všechno jako trošku taky, ale prostě ta literární kvalita tam je, ty knížky jsou hluboký, zajímavý a byť třeba, když čtete čtvrtýho Kunderu, tak už jako trošku ty jeho triky znáte, tak ty tři první vás jako dost pravděpodobně dostanou do kolem, protože jsou skvělý, jo. Druhý autor, který se tady ukázal, nebo jako který jsme se vámi ukázal jako literárně nejkvalitnější z těch žijících, je Patrik Ouředník, což je jméno, které mě potěšilo, má 3 hlasy mezi váma. A to je, nevím, jestli ho všichni znáte, jako i dostal nějakou cenu za knížku, která se jmenuje Europeana, což je taková jako takový jako zvláštně poskládaný dějiny jako, nebo výseky z evropských dějin. Ale napsal toho spoustu. Poskládal třeba Šmírbuch jazyka českého, což je ten slovník nekonvenční češtiny, tam spousta srovných z prostých slov,
s vysvětlivkama a ukázkama z literatury a je to jako velká zábava to číst, jo? Tak třeba takový věc. Ale napsal toho spoustu. Patrik Kouřík, myslím, že trvalo, že ve Francii a má takový ten jako frankofonní kontext, ale je to rozhodně zajímavé čtení, doporučuji těm, kteří z vás ho ještě jako nedostali do ruky. Dva hlasy dostal Michal Vývek, jako literárně nejkvalitnější. Tam bych se trochu hádal, protože si myslím, že Vývek rozhodně má talent a měl a jako měl na to našlápnuto, ale rozhodnou se jí prostě spíš tou cestou komerce a tu kvalitu jako trochu upozadil ve prospěch té líbivosti, jo. Což je relevantní rozhodnutí. Člověk potřebuje živit rodinu a prostě, jo, tak jako Michal David taky jako byl výborný jazzový pianista a prostě se rozhodl dělat jako komerční věci. Proč ne? Tohle rozhodnutí člověk může udělat jenom si nemyslím, že úplně nutně to pak jako souvisí, nebo jako to musí být literární kvalita. Takže tady bych ho možná do toho žebříčku jako já za sebe, to je osobní věc, jako upozadil na rozdíl těch jiných žebříčků. No pak je to Patrik Hartl, tam je to trošku podobný případ. No a jeden, to jsou s dvěma hlasy, a jeden hlas dostali Alena Morsteinová, Radka Třeštíková, mě trošku překvapilo v tomhle, ale proč ne, Daniel Prokop a Erik Tabery, což už je taková literatura, bavili jsme se o tom minule, Erik Tabery, že je šéfredaktor Respektu, o Danielu Prokopovi jsme se bavili, a Erik Tabery je šéfredaktor Respektu, který vydává třeba Vládneme nerušit knížku, nebo Hledá se prezident, tuším, o takových jako větších politických kauzách, jo. Je to dobře napsaný, je to takový jako, on se trošku považuje, no ne, to nechci jako Eriku Taberimu jako předpodsouvat, jo, ale nebo je často považován za takový jako nástupce Ferdinanda Peroutky v tomhle tom jako hlubším psaní o politice, to politika ho zajímá a baví jako málo koho jinýho a jako letitej už opravdu nejdřív autor a pak šéfredaktor Respektu, prostě o tom ví hodně. Jo. Jeho pohled je samozřejmě jako ovlivněný tím, v jakým časopise pracuje, ale psát jistě umí. No a o Danielu Prokopovi jsme se bavili. Pokud je o literární kvalitu všech autorů všech dob, tak tady to mezi váma vyhrál Jaroslav Seifert, možná kvůli té Nobelovce. Jaroslav Seifert je vynikající básník. Jiný český básník, současný Petr Kukal, by se s váma hádal, že mnohem větší básník je Vítězslav Nezval, ale budiš, jako proč nepovažovat Seiferta za nejlepšího autora všech dob. Ten má 4 hlasy. 3 hlasy dostal Karel Čapek, jsem říkal, objevil se ve všech těch 3 kolonkách, což proč taky ne. Karel Čapek je vynikající autor, který si dobrovolně zvolil ne komerci, ale to, že byť měl jako filozofii vystudovanou a byl schopný psát jako velmi náročnou literaturu, tak psal vlastně jakoby taky pro lid často, jo, ty mnoho těch jeho textů je takových jako jednodušších, než víme, že uměl napsat, třeba v Hordu Balu nebo v Krakatitu, ale tam to nebylo kvůli komerci, ale kvůli tomu, že on byl z takových těch generace budovatelů státu a prostě se rozhod vědomně pomáhat Nové republice i výchovou vlastně občanstva. Jo. Takže jako populární spisovatel tohle to jako dělal s velkým šarmem a kouzelným jazykem a velkou jako řemeslnou dovedností. Takže Čapek proč ne? Pak tu máme France Kafku, jsme říkali, Bohumila Hrabala, tam není sporu o tom, o těch literární kvalitě Josefa Škvoreckého, a mám radost, že tu máme aspoň jednu ženu, Boženu Němcovou, jo, která možná z dnešního pohledu už je méně čitelná, aspoň některé ty texty, že prostě je to 19. století, ale jako vliv na tu literaturu měla prostě, pokud je o nějakou jako vývojovou hodnotu, tak jako málo kdo v literatuře 19. století měl takový vliv na to, kam se ta literatura dál jako vyvíjela a na vlastně vůbec celý jako sebepojetí tohle našeho jazykového společnosti. Možná Mácha, možná trošku Neruda, Erben s Kyticí, ale jinak jako Němcová, jo. Tak, tolik k vašim odpovědím. Moc za ně děkuju, moc mě to potěšilo si to srovnávat a hledat tam nějaký vzorce a nějaký jako vítěze. Je to, neberte to jako objektivní anketu, samozřejmě jsme jako nějaká skupina lidí, která se prostě náhodně sešla, většinově jste jistýho věku a máte jako specifický
zájmy, protože studujete tuhle školu. Takže to není jako nic, není to objektivní výzkum, ale je to zajímavá anketa vlastně v tom, co považujete literatuře za kvalitní nebo za slavný. No, a my si to teď budeme trošku bourat, částečně postupně v těch jednotlivých seminářích. Dneska to ještě bude, podobně jako minulé, trošku seznam telefonní. Můžu vám slíbit, že to bude čím dál méně seznamů, příště už jenom trošku a dál už skoro vůbec. Už se budeme bavit víc o těch problémech. Ale dneska si ještě prostě představíme autory, o kterých se budeme v těch dalších hodinách někdy bavit. Jo, abyste věděli, kdo všechno v té současné české literatuře se pohybuje, ne kdo všechno, ono je mnohem více. On řekl, máme tady pár desítek minut času, takže my si řekneme jenom některé autory, které, jejichž výběr je motivován jednak jejich, jako, řekněme, nějakou nespornou literární kvalitou a uznávaností v rámci oboru současného a jednak nějakou mojí osobní jako sympatii k ním nebo jako znalostí, jo, což se vždycky míchá. Ohledně té dobové, protože to je současnou českou literaturu, ohledně té dobové jakoby uznávanosti je to trošku napínavý v tom, že my nevíme, koho si z nich vytáhnou budoucí literární vědci. Jo, to Mácha. Jo. Za doby Máchovy byly úplně jiné literární celebrity než Mácha. A to, že později z něj udělali jako velkou legendu, je prostě, jako se nedalo předvídat v jeho době. Jo? A mnoho men, které v té době byly naopak jako velmi populární, tak dneska neznáme. Jo? Kdo z vás zná Klácela prostě, Borába. Jo? Takže tohle to je takové jako střílení, který se může až si za 20 let tuto přednášku pustí jevit velmi úsměvně. Nicméně my se nacházíme v dnešku a dnešní měřítka na to nasazujeme, takže abyste věděli, když se mluví o literatuře, o kom se tak asi tak mluví. Rozdělíme se to na dvě jakoby části. Jedna je proza, druhá je poezie. Budeme se bavit o literatuře faktu a o literatuře non-fiction a o nějakých novinářích. Nebudeme se bavit prostě o Danielu Prokopově a Eriku Taberin. Budeme čistě po belletr, prostě po belletry, po krásné literatuře. Jo? Takže proza a poezie. Tak. A abyste pořád nezírali jenom na mou úctyhodnou plešatou hlavu, tak já zkusím nazdílet obrazovku, konkrétně internetový prohlížeč. Doufám, že se to povede. V tuhle chvíli už byste měli vidět můj internetový prohlížeč, na kterým je můj Instagram, byl tam Atticus. A teď si dáme prvního autora, protože já na tom internetu budu, aby to bylo interaktivní, taková, nebo interaktivní ne, to je blbost, ale aspoň nějaký jako, řekněme, vizuálně jiný, než jenom povídání mluvící hlavy, tak vám budu ukazovat ty autory, o kterých budu mluvit, jo? Ne všechny. Tak první, koho bych vám chtěl představit, protože to můj oblíbený autor, je Erik Tabery, ne, Emil Hackl, jo. Emil Hackl je prozaik, on psal dřív i básně, to je sbírka, jsem měl zkušební trilky z Marzu, ale to nemusíte otvírat. Je to prozaik, který psal povídky a píše romány a píše ledacos, včetně fejetonů a takových věcí. Je to taková pražská proza, velice taková jako deziluzivní, často ironická, taková jako asfaltová trošku, ale jako emočně zasahující a velmi zručně napsaná, je to jako fakt dobrá literatura. Napsal třeba, já nevím, možná jste viděli film o rodičích a dětech s panem Somrem, tak to je napsáno podle jeho předlohy, která se jmenuje stejně. Podobně napsal třeba, já nevím, knížku o létajících objektech nebo Konec světa, tuším se jmenuje jedna knížka povídek a doporučit vám můžu třeba román, který se jmenuje Intimní schránka Sabriny Black, nevím, jestli si to zapamatujete. Tady možná najdem na jeho Wikipedii. Doufám, že vidíte ten screen. Jo. Tady vidíte seznam jeho děl, jo, tady máte Intimní schránku Sabriny Black. Možná doporučuji spíš tu první verzi, než ten Final Cut, který je silnější. Ale napsal tyhle ty třeba věci. Jo? U mě na verze je taky taková zajímavá proza,
jedna z jeho zatím jako posledních, což je taková jako vlastně sci-fi o robotce. Jo. Jako doporučuji ke čtení. Přinejmenším ty věci, který jsem jmenoval. Jeho velkým přítelem je spisovatel úplně jiného ranku, a to, nebo ne ranku, ranku ne, ranku asi podobného, ale spíš úplně jiného druhu, a to je Václav Kahuda. Člověk, který dělal spoustu věcí, vypadá takhle, takový jako drobný, fousatý muž, dělal hrobníka, prostě dělal jako všemožná povolání a píše z toho takové jako hrabalovské, ale nechci říct, že by to jako, není to rozhodně hrabalův epigon, jo. Takové jako prostě velmi povídavé texty, které jsou ale jako zajímavé tou pestrostí a tou jako širokopásmovostí, do které se dostal. On taky psal povídky, když bych vám ukázal Vazliška, třeba příběh o Vazliškovi, no to je novela, ale Exhumace, že jo, soubor povídek. A pak napsal velmi jako silný román Houština, který je, ale je to takový jako proud vyprávění zvláštního, fakt jako zvláštní síly, jako kdyby na vás prostě jako stříkal gejzír, někdy to byla čistá voda, někdy to bylo víno a někdy to byly splašky a jako je to fakt proud vyprávění velmi silný. A tohle trošku zopakoval v dalším textu, který se jmenuje Vítr, tma, přítomnost a který vzbudil spoustu vášní, protože on tam prostě používá skoro jako reální postavy a píše o nich různý fantasmagorie a je to jako protknutý různými konspiračními teoriemi, s kterým jako on zdánlivě věří prostě, ale je to furt silná literatura. Jo. Takže jako takový zvláštní jako proud vyprávění silnější intenzity než u Hrabala v tom, jako v té nadupanosti. Je to takový jako, je to takový současnější v tom, že je to prostě mnohem jako hutnější. Ne hutnější to asi, ale jako víte co, rap proti folku, jo? Jakože je to, jako víc slob z víc nadupaných. No. Tak to jsou tyhle dva, Emil Hakl a Václav Kahuda. Michala Vývega představovat nebudu, protože toho znáte. Jenom vám možná ukážu, jak vypadá. Pokud to někdo neví z bulváru, tak vypadá takhle. Tak, jo, to je Michal Vývek, náš komerčně, když se to sečte v celku, a nebudeme počítat Milana Kunderu, tak v současnosti asi komerčně možná nejúspěšnější, jo, nebo pořád jako nejbohatší. Člověk, který se tím vydělá celkově nejvíc. Tak, no, abychom z toho neměli sausage party, tak teď zase třeba chvilku pár žen. Výborná spisovatelka je Kateřina Žižková. Kurátorka, kunsthistorička, prostě žena, která dělá, zároveň jako organizuje různé výstavy a tak. Poměrně mladá, myslím, že ještě není 40, jestli se nepletu. A 80, tak to už je 40, ale to nevadí. Jestli si od ní, no, ty to mám anglicky, jestli si od ní něco máte přečíst, tak normálně se vrhněte na Žítkovské bohyně. Velmi slavná knížka, mnohokrát oceněná, už je z ní i divadlo a tuším, že jsem měl točit nějak film, nevím, jak to dopadlo. A napsala i jiný texty a chystá další, ale ty Žítkovské bohyně jsou jako je to velmi silný takový jako román o ženách na kraji České republiky, na Žítkové prostě, které měly nějaké jako paranormální schopnosti nebo zdánlivé paranormální schopnosti. Každopádně je to krásný popis krajiny, doby, jsou to příběhy velké. Je to fakt jako dobře napsané, mohlo by vás to bavit, Žítkovské bohyně jsou výborné. Trošku taková podobná jako Emil Hakl je Svatava Antošová. Drsnější autorka, žena, která zase, takhle, žena, která dělala ledacos od knihovnice v Teplicích přes šéfredaktorku Kosmopolitanu třeba, jo, dlouhý leta, a píše výbornou poezii, ale vím, že možná poezie není úplně u vás vždycky populární, tak píše i výbornou prózu. Jestli vám můžu něco doporučit, tak
tak román, který si možná jako vás šokuje názvem, nebo si ho zapamatujete, jmenuje se Nordickou blondýnu, jsem nikdy nelízala. A je to výtečná proza. Je to jako Hakl, ale možná ještě trochu jako dál v té drsnosti a v té deziluzivnosti jako toho, jak pojímá lidi. Velmi zajímavá proza, fakt jako pěkný. No, takže Svatová Antošová, další zajímavá autorka. Teď zase třeba k nějakým chlapům, tak Jaroslava Rudiče, o tom jsme se bavili minule. Jo, chlapík, který se nějaký čas přestěhoval do Německa východního a je to fanda do Německa. Už jeho první knížka Nebe pod Berlínem, to jsme si říkali, byla velkým bestsellerem a od té doby vlastně skoro všechno, co napsal, tak se dobře prodává a taky spolupracuje. Tak a teď nevím, asi pletu Jaromíra 99 a 68 a tyhle ty lidi. Každopádně je to spoluautor toho komiksu slavného, Ježíš. Víte, když máte okno, Alojze Nébla, jasně, Jaroslav, Jaromír 99, jo, jo. Což je tuším člověk z kapely Priznic. Tak on s Priznicem vůchodem vystupuje, Jaroslav Rudiš, na nějakých scénických čteních. Tak Alojz Nébel, tak je to film, že mimo jiné, ale je to komiks původně, tak on Andržákovi, tak to, v tom má Rudiš taky prsty. A jinak je to velmi schopný člověk, jehož řada textů stojí za pozornost, třeba ta Národní třída určitě. No, Jáchym Topol, taky už se zmínil dneska několikrát, Jáchym Topol, člověk, syn Josefa Topola spolu s Filipem Topolem, Jáchyma Topola máme tady na obrázcích. Bratr Filipa Topola, jako takový tý určitýho člověka skupiny Psí vojáci, že, který nedávno umřel. Syn Josefa Topola, dramatika slavného z 60. let a Jáchym Topol je prostě prozaik a taky básník. A velmi zajímavý. Jo, jeho román Sestra byl takový generační pro generaci lidí kolem roku 89, těch mladých, prostě tam popisuje jich jako nějakou zkušenost. On byl v undergroundu samozřejmě, protože jeho tatínek byl jako protirežimní, takže byl v takový tý jako partě Petra Placáka a těch ostatních takových těch jako dětí z disidentských rodin. A jako strašně hezky o tom měl psát, ale píše, velmi dobře píše dodnes, jo. Slyšel jsem moc hezký ohlasy třeba na jeden z těch posledních textů, což je Citlivý člověk, prej to jako za to stojí tady, Tors 2017, jo. Prej to stojí za čtení, já to mám v knihovně, chci si to přečíst, tak to vám asi taky můžu doporučit podle toho, co jsem o něm slyšel. A ta Sestra je vynikající, nevím, jestli není generační, no. ale je to silný text. Tak. A spoustu jiného toho napsal, čo, samozřejmě. Takže koho tady ještě máme? Tak, Miloš Urban, zajímavý autor, původně anglista tuším, redaktor nakladatelství Argo, který začal sám psát. První text vydal, to bylo moc zajímavý, první text vydal pod pseudonymem a typněte si, jak ten pseudonym zněl. Pseudonym Miloše Urbana zněl Josef Urban. To bylo docela vtipný. Málo kdo si změní křestní jméno na pseudonym. A vydal knížku, která se jmenuje Poslední tečka z rukopisy, ve který jakoby je to taková, jako takový apokryf na to, co se stalo s rukopisem Krále Dostmé Zelenohorským a kdo je vlastně jeho autorem. Nebudu vám prozrazovat řešení, protože to je... On potom už psal takový jako naštvaný politický věci trošku, takový jako sociální, nebo ne sociální, ale spíš společensky kritický, politicky kritický, ale Poslední tečka z rukopisy je hříčka velmi zábavná. Koho trošičku zajímají dějiny české literatury v 19. století, tak se s ní jako velmi potěší. Jo. Pak psal věci, které mu přinesly největší slávu, Hastermana, jak se to ještě jmenuje, ty jeho romány. Takové jako detektivní věci, zase to prvnická angličtina. Já si už hledám víc v angličtině na internetu. Sedmi kostelí, jo, Stín katedrály a ty Santýnyho jazyk. A tyhle ty, vidíte, že je docela psavej. Tak tyhle ty texty mu přinesly poměrně slušný úspěch. Dělal mu jeden slavný výtvarník obálky knížek, myslím, že jsem přemysl Rute, jestli se nepletu, ale nechci do toho zabrušovat, protože to si nejsem úplně jistý. A dělal mu obálky, měli třeba tyhle Paměti poslance parlamentu, což je trošku spíš slabší text o tom, že se má vypálit parlament v podstatě, tak vyšli v knížce, která vypadala jako obří krabička sirek, jo? Moc hezky udělaný. A takže prostě hezky udělané věci, které se dobře čtou, protože jsou
nejsou zas tak jazykově složitý, jako třeba Topol píše velmi jazykově zajímavě, tak Urban je takový jako v tomhle jednodušší schválně a ty jeho texty mají takové jako sociálně říkám, blbě, není to jako o chudejch, ale je to spíš společensky angažovaný náboj, jo? Že prostě jako, že něco je blbě, třeba že se blbě staráme o památky, nebo že se blbě staráme o přírodu, nebo že tak, jo. Ale zároveň to je čtivý, protože to je vždycky to má jako zápletku detektivní a tak. No, poslední dobou se stal hodně populárním Petr Stančík. Takový jako, na první pohled vypadá jako člověk, který si dovede užívat života. Tady ho máme. A píše, řeknu to, to píše jazykově obžerně. Je to prostě člověk, který jako si umí vychutnat všechno od jídla, po i ten jazyk a číst jeho texty jako bejt na hostině a užívat si prostě různých chutí a těšit se z toho. Jestli vám od něj můžu něco doporučit, tak rozhodně román, detektivní román z 19. století, nebo jako, který se odehrává v 19. století, Mlýn na mumie, jo, parádní věc. Taková jako trošku vám připomene Hříšné lidi města pražského v něčem, ale je to jako bohatý v tom prostě v těch motivech a v těch různých věcech, který tam míchá. Moc hezký čtení, zábavný, prostě nebudete se u toho nudit možná se něco málo dozvíte. I když to není jako výuková literatura, rozhodně. No, koho tu máme dál? Emila Bočka. Emil Boček, to vám nebudu ani ukazovat. To teď už zase pojedem některý jména, který si nemusíme nutně říkat. Teda nemusíme nutně, jako, abyste věděli. Emil Boček je autorem té série Aristokratka ve Varu a Aristokratka někde. Jsou to příběhy o tom, že prostě z Ameriky přijela dívka, již nějaký předek byl jako aristokrat, dostane tady zámek, že se svojí rodinou a nějak se o ní stará, ty kolem toho jsou nějaké veselé situace. Komerčně velmi úspěšná věc, jo. Milý čtení, není to nic špatného, je to zase jako čtení prostě pro zábavu, když jako jedete na dovolenou, ideální zabití času u bazénu, když se zrovna nekoupete. Jo, hezký čtení. Jana Šrámková, to je zase trošku úplně jiná kategorie, to jsou takové jako drásavější texty, takový právě osobní. Minule jsem, myslím, její prvotinu Hruška do otev přisknul Petře Dvořákovi, jestli se na to vidíte, že dělám chyby. Tak Jana Šrámková je autorem knihy Hruška do otev, která je moc zajímavá. Hruška do otev jako Hrušková dcera, že jo, islandsky, ale nemá to s Islandem moc společného. Je to prostě knížka o osobních vztazích, o dialozích, o tom, jak můžou vznikat nedorozumění mezi lidmi. Tak. Anna Bolavá, to vám ukážu, to je jméno, který je známý dneska zatím ještě spíš mezi jako fanšmekrama, Anna Bolavá je tato paní, jo, a píše takový těžký věci, nemyslím složitý, oni nejsou složitý, ale tak si ukážu třeba na Kosmasu, co tam má, ale když, jo, tady vidíte, ke dnu, předpovodní, už ty názvy, jo, do tmy, a do tmy to začíná, slovo to magnézie literu. Třeba zrovna do tmy je knížka o paní posedlí sbíráním léčivých bylin. A tu knížku, i když ji čtete v zimě, prostě na svého na sjezdovce, tak to je knížka, ze který vám to umí, ta Anna Bolavá, prostě vyvolat fyzický pocit třeba dusna, na rozpálené půdě domu v létě, kde se suší bylinky. Jo. Normálně to čtete a máte pocit, že ten těžký vzduch plný těch vůní a prachu z těch vysušených bylin, prostě, že to jako dýcháte. Tak jako sugestivní to je, ale je to těžký a je to smutný. Je to velmi jako v podstatě depresivní věc. Jo. Jestli máte tuhle tu slabost pro knížky, které ve vás vyvolají fakt jako
těžkou náladu, tak do tmy je ideální. Ty další jsem nečet, protože zase takovou slabost nemám, ale každopádně ona ví, co dělá a umí to napsat. Takže jo, to je dobrý vědět, když že spisovatel dosáhne toho, čeho chtěl dosáhnout, málo který to umí. Tak tohle ona umí a pokud jako vás to láká, tenhle druh literární zkušenosti, tak Anna Bolová je jedna z, jako z velmi, je to pseudonym, prosím vás, samozřejmě nemenuje se tak, je to jedno z velmi jako dobrých způsobů, jeden z velmi dobrých způsobů, jak si to zažít. Tak, Petra Hůlová, co o ní říct? Petra Hůlová je velmi aktivní spisovatelka, která prostě se jako zapojuje do různých mimo literárních debat o různý problémy společenský. Angažovala se třeba už i v Asociaci českých spisovatelů, kterou spoluzakládala. Její texty jsou zajímavý, ale leckdy už pak jako skoro až nečitelný. Ona fakt jako vědomě se vrhá do experimentu. Napsala, její první knížka se jmenuje Tuším paměť mojí babičce, jestli abych to jako zase nemystifikoval vás jako s tou tehdy s tou Dvořákovou, ale paměť mojí babičce. Jo. A ta vzbudila senzaci, protože to byl jako velmi dobře napsaný román. Načež ona píše dál a dál, čím dál takový jako složitější, zaumější texty. Jo? A hraje si s takovými věcmi, jako že třeba, já nevím, když měla projev na tom, na, tý, na, na, zakládá, na uzakládání té asociace spisovatelů, tak ona místo generického maskulina použila generický femininum a mluvila vážené spisovatelky. Místo, aby řekla vážení spisovatelé a myslela tím muže i ženy, tak řekla vážené spisovatelky a myslela tím ženy i muže. A vlastně pak takhle pokračoval celý ten projekt, což je super, to je jako velmi sympatický gesto, ale některé ty její jazykový experimenty dál už pak jako možná pro někoho brání čitelnosti těch textů, jo. Nebo jsou ty texty hodně explicitní třeba v popisu nějakých jako sexuálních dobrodružství, jo. Což taky ne každý úplně nutně jako ocení. Takže je to jako rozhodně zajímavá jako žena spisovatelka, která stojí za pozornost, jenom nesmíte čekat, že všechno, co si od ní otevřete, bude jako easy reading, jo? Že prostě tím projdete, jak už máslem pobavíte se, zavřete. No, může to být jako poměrně náročná čtenářská zkušenost. No, Martin Reiner, dříve básník, mimochodem vydavatel toho Vývega, jo? Měl nakladatelství Petrov. Ještě protože měl nějak jako dva tatínky, myslím, abych vás nemát, tak používal někdy jméno Martin Pluháček a někdy jméno Martin Reiner. Teď se ustavil na Reinerovi a psal básně, který si vydal ve svém nakladatelství Petrov. Jo, takovýhle takhle vypadá. A pak začal psát prózu. Jeho životním tématem, jedním z jeho životních témat je třeba básník Ivan Blatný a napsal o něm román Básník, který vyhrál anketu Lidových novin o knihu roku. A ten je mimochodem opravdu dobrý. A sám se stal vlastně velmi úspěšným spisovatelem. Byť jako původně je to nakladatel a vlastně organizátor literárního života. On třeba s Jiřím Kubinou organizoval taková ta velká setkání básníků na Bítově nebo na Lodi básníků. Tak dneska už je to kromě toho, že to je teda vydavatel, pořád má nakladatelství, už ne Petrov, ten zrušil, protože se nějak naštval na básníky, nebo ne, já nevím, nebo na ministerstvo kultury, už si přesně nepamatuju proč. A založil si jiný nakladatelství, který se jmenuje Druhé město a tam vydává Leda z koho Vývega, už ne, s tím se pohádal. Ale jiný autory, tak přestože je to vydavatel, tak je to i úspěšný autor. Jo? Ten román Básník vám rozhodně doporučuju. Podobně životopisnou knihou se uvedl Jan Němec. Nemá nic společného s Bohemou Němcovou, aspoň myslím pro příjmení, takový krásný člověk to je. Mladý autor, redaktor časopisu Host. A napsal knížku ne o Ivanu Blatném, ale o Františku Drtikolovi, fotografovi a mystikovi. No, ta knížka se jmenuje Druhé světlo. A je, což je zajímavý, psána v du formě. Vy znáte, že jejich formát, když to jakoby píšu, hrdina mluví o sobě jako já, jakože jako já něco dělám, to nebo je R forma, že když mluvíte o hrdinu, jako on něco dělal, jo, Olčetoren s Vinetuvem šli tamhle, to je R forma.
A on napsal tu knížku v duformě, to znamená, jako vyprávěl to jako ty, běžíš do louky, tam něco děláš a to. Jo, takhle, zajímavý taky experiment, ale dobře ku podivu, přestože je to tenhle experiment, ne první, nebyl první, kdo to udělal, ale jako první, jako asi to je jako nejznámějšího příklad u nás, tak ta knížka je čitelná, velice zajímavá. O tom Drtíkovovi. A jmenuje se Ježišmarja, neříkal jsem to už, Němec, no něco o světle. Zjistíme. Dějiny světla. Dějiny světla, tady. Jo, dějiny světla. No a vlastně předloni vydal velmi zajímavý přijatý román, který se měl možnosti milostného románu, kde nějak reflektuje svůj reálný milostný vztah, ale víme ze spousty spisovatelů, že to, že píšete o nějakém něčem, co jste zažili, neznamená, že to v té knížce je tak, jak jste to zažili. Spisovatel si s tím hraje a dělá kolem toho různý fazety a různě to nasvěcuje z různých stran. Že? Takže přesně tohle on udělal. Jo? Je to velmi postmoderní román, kde se nahlíží na nějakou jako možná existující jako mimoritální realitu bývalou z různých stran. Dobře si to čte a rozdělilo to lidi na lidi, kteří to potěšilo jako literatura, a lidi, kteří to nerozdejchali jako osobní výlet. Jo, protože prostě jako spousta recenzentů tomu vyčítalo, že třeba ta dívka, která on tam jako jejíž tak k ní on popisuje, takže v tom románu je příšerně jako zredukovaná na něco jako neskutečného a dokonce vznikla facebooková stránka Nina vrací úder, ta dívka v tom románu se jmenuje Nina. Vytírálné jméno je jiné. Tam jako prostě ta facebooková stránka byla tak populární, protože ten román byl taky tak populární, že lidi věděli, o čem se tam píše. Jo. Že vzbudil parodie a jak víte, že co vzbudí parodie, to už je jako slavný. Protože nikomu nestojí za to dělat parodii na něco, co jako nikdo nezná. Že? Takže tohle je rozhodně, jestli se chcete otestovat v literatuře trošku a najít svůj scénářský vkus, tak možnosti milostného románu jsou dobrý průbízký kámen, protože buď vás to znechutí a pak trošku hledáte v literatuře nějakou autenticitu a hledáte osobnost autora za textem, což je relevantní přístup, a nebo vás to jako potěší a pak jako jste možná trošku na polu té jako užívání si literární hry a nějakých jako postupů prostě. Tak na tému možnosti milostného románu jsou fajn. Rozhodně je to velmi zručně napsaný text. Jo? Jan Němec je jako vynikající stylista a prostě se to dobře čte. Je to jako výborně napsaný na mnoha rovinách toho jako jazykovýho pole. Tak, Jan Němec. Pak tu máme postmodernisty, kteří pořád ještě píšou nebo psali. To je taková ta generace jako starších postmodernistů, prostě, kteří jo, to množství vlastního románu, Němcovi jsou taky postmoderní text, jo? Že fakt jako to nemá jednotný příběh, jako na začátku se řekne, jak to dopadne a pak se k tomu nějak různě jako vyjadře. Ale tyhle jsou postmoderní takového toho jako starého střihu, 80. 90. Jiří Kratochvil a Michal Ajvas, to jenom doporučení, jestli vás baví jako literární experimenty postmoderního druhu, tak tohle v české literatuře dělají oni. Jiří Hájíček naproti tomu úplně jiný oproti postmoderně, naopak jako tohle klasické vyprávění, jo, Jiří Hájíček, tenhle pán, který naopak dělá takový jako, no, mohli bychom mít skoro rurální věci, takový jako vesnický romány. No, píše prostě o tom, co se dělo na vsích ve 20. století většinou. Anglicky, vidíte. Co se dělo na vsích? Jo, třeba dešťová hůl, rybí krev, předtím selský baroko. To je taková jako selský baroko, rybí krev, dešťová hůl. Je taková jako trilogie právě historie nějakých vsi. Nepotřebujete znát jedno, abyste museli číst druhý, nebo první, abyste museli číst třetí. Ale je to jako zajímavý čtení, pokud vás zajímají jako lidský příběhy a příběhy komunit, třeba té vesnice. Jo? Takový jako snaha trošku se vyrovnat s naší vlastní dějinností a s tím, co se tady dělo a děje.
a vysvětlit to, co se tady děje, tím, co se tady dělo třeba trošku. Takže rozhodně, rozhodně, rozhodně dobrý čtení. To je Jiří Hájíček. Velmi populární je v posledních letech Marek Šindelka, mladý autor. Tady ho máte, který píše prostě velmi živým stylem. Nebojí se trošku experimentovat, tím se nenechte odradit, je to všechno čtivý a je populární extrémně mezi jako lidma prostě do 30 let. Jo, který jako dobrý autor. O tom třeba, koho bych vám ještě řekl. Pavla Horáková, vynikající, taky autorka, prozaička, vydala knížku Teorie podivnosti, jestli se nepletu. Tady vlastní tvorba, vidíte? Teorie podivnosti, jo. A to je román takové jako zvláštní o ženě, která prostě pracuje v nějakém podivném ústavu a jakoby spojují se jí věci. Jako věci se jí prostě míchají do vzorců a jedna ovlivňuje druhou. A blbě se to popisuje, ale velmi dobře se to čte. Líbilo by se vám to. Je to trošku milostný román, ale vlastně ne, jako, že by to byla ta milostná hlavní linka, ta je tam jenom proto, aby nějak držela pozornost a mnohem zajímavější v tom textu jsou jako jiné věci a ty nápady, které jdou kolem, to velmi chytrá knížka. Teorie podivnosti. Teď zase píše nějakou další brzo vydá, aspoň co jsem viděl na jejím Facebooku. Tak doporučuji to, tohle by vás taky jako bavilo, jo, Teorie podivnosti Pavly Horákové. Pak samozřejmě jsou tu lidi jako Irena Obermanová, Helena Pavlovská, o kterých jsme se bavili, jo, takový ty jako komerční trošku spisovatelky. Třeba, koho bych ještě zmínil, Bianku Belovou, Petru Soukupovou, nebudem to úplně konkrétně probírat, nemáme už tolika času. Irena Dousková, taky zajímavá autorka knížky Hrdý budžet, že jo, která se jako stala taky velkým bestsellerem a postavila divadelní hru a tak, to se vyrovnává nějak jako s komunismem. Je tu poměrně nový trend autorů, který prostě jsou populární na sociálních sítích, tak pak z toho vydávat knížky, ať už jako buď třeba blogový, ne úplně na sociálních sítích, ale třeba z blogu, jako jsme si říkali Tisíc věcí, co mě serou, nebo jiný takový věci, Jiří Vaněk, že je v tomto tom jako docela aktivní, a nebo těch sociálně síťových autorů, jako je Markéta Lukášková, o kterých jsme se už taky bavili, nebo třeba Michal Kašpárek, jo, Hry bez hranic jeho, a nevím, jestli jsem vám už neříkal minule Standu Billera a jeho nejlepšího kandidáta, to je z téhle literatury za mě asi to nejlepší, je to velmi parodická knížka na současnou politickou realitu, jmenuje se Nejlepší kandidát, autorem je Stanislav Biller. A je to jako ostrý prostě ostrá groteska ze současnosti, která jako zveličuje ty věci, které zažíváme tak, nebo zvětšuje je zvětšovacím sklem tak, aby jsme jako líp viděli a přišli nám, jako, aby jsme pochopili jejich absurditu. Budete se u toho bavit, jo? Takže to k tomu. Tak, tím jsem jako velmi rychle letem světem prošel prozaiky. Teď se vrhneme na poezii, která bude kratší o něco málo. Nicméně, než se vrhneme na poezii, tak slíbím jednu věc, kterou jsem sliboval před minule, a to, že vám dám úkol v průběhu přednášky a ne až na konci, tak, abyste byli nuceni to poslouchat. Takže vaším úkolem do příště, protože příště se budeme věnovat dětské literatuře, začneme od mala v těch tématech, od takové jako socializace čtenářů. Tak vaším úkolem bude vzpomenout si na nejstarší básničku, kterou jste se kdy učili nebo naučili. Na takový ty jako, jo, na ty, to, co máte opravdu z raného dětství. A pošlete mi, napište mi a pošlete mi. Když vzpomenete na dvě a na tři, můžete taky. Jo, budu rád. Prostě to jenom napište do mailu, co vám takhle ve vás jako zůstalo. Jo? Nemusí to být psaný z knížek, může to být, že jste to zaslechli, že vás to někdo naučil, že jste si to učili ve školce, nebo že jste to přečetli v knížce, to je jedno. Jo? Ale co takhle máte z dětství jako nejstarší literární, to znamená pravděpodobně básnickou, protože děti začínají veršema, vzpomínku. Tak, těším se na to, děkuju, to je váš úkol, do příště. A teď už přejdeme k básníkům a básničkám.
Vím, že poezie není, kromě Instagramové poezie, dneska úplně jako nejrozšířenějším čtenářským žánrem. Ale je to škoda, protože to je žánr budoucnosti, zejména z toho důvodu, že je velmi kondenzovaná a zkrátka. A my budeme všichni potřebovat víc času, to znamená, pokud se nějaké sdělení vejde do menšího množství času, tak bude časem populární. Takže vězte, že poezie patří budoucnost, když tomu tak ještě možná jako nevypadá. No a jaké básníky my dneska u nás máme? Máme jich spoustu. Různých druhů, jo. Tak, koho třeba, kým začneme? Můžeme začít nestorem české poezie, což je třeba Ivan Verniš. Ne Verniš, ale Verniš, tak jenom byl napsaný. Ivan Verniš, tady máte obrázek. Zajímavý pán, který prostě udělal spoustu literárních bláznivin, šaškovin a veselostí. Mimo jiné je to taky jako je pečený, vařený v různých antikvariátech, takže třeba taky vydal knížku, která se jmenuje Zapadlo slunce za dnem, který nebyl. A je to výbor z básníků, kteří nejsou slavní z dějin české literatury. Prostě básníci, kteří vydali jednu, dvě sbírky, nikdo o nich dneska neví. Tak on to pozbíral a vybral z toho zajímavé verše. Je to strašně hezký. Vyšlo pak ještě další dva nebo tři díly vyšly a jako hezky se to čte. Ale má samozřejmě strašně moc vlastní tvorby. Jo? Je to takový jako žerteř, takže třeba se o něm traduje, že vydal antologii makedonské poezie, kterou celou napsal sám a takovýhle věci. Ale ty jeho texty stojí za to a jsou jako zajímavé. Tak, oproti tomu z těch nejmladších, nebo z mladších, ne nejmladších už dneska, ale z mladších, tak tu máme třeba Ondřeje Budeuse. Taky zajímavá osobnost, velmi chytrý chlap, který využívá prostě moderních technologií a umí s tím pracovat a trošku si hraje jako s takovým tím textovým jako vztahem textu k nějaký technice. A tak jeho první sbírka se jmenuje 55 tisíc něco, kolik přesně znaků, včetně mezer. Má vlastně Wikipedii. A je to jako zajímavá, no tak ne první, tak třetí, vidíte. Ne první, jo, 2011, tak jsem se nesplet, dobrý. 55 tisíc sedm znaků, včetně mezer. Jo, už takhle jenom nazve. Podle toho vidíte, jak ta poezie asi vypadá. Jo, ale je to zajímavý, když se na to podívat. No, úplně zase jiný druh básníka, taky mladýho, poměrně ještě, je Jan Těsnohlídek mladší. Tak, to je básník, který dokáže dostat na svoji, si ho ještě jednou ukážeme v našem semináři příště, nebo v některých příštích, který dokáže dostat na svoje literární čtení i někoho jiného, než jeho rodina, kamarádi. Vydal dříve sbírku Násilí bez předsudků, taky sbírku Rakovina, už vidíte, že ty názvy jsou jako hodně takový jako bušící, takový jako skoro až repový. Vzbudil skandál třeba svojí básničkou Rasistická poezie, o tom si ještě něco řekneme. A je to takové jako pojmenovává problémy prostě. Jo? Ať už problémy mladých lidí intimní nebo společenský nebo to. Tím se trošičku dostáváme k angažované poezii, což je termín, který byl tady v 90. letech opravdu skoro jako nezakázaný, to byl zakázaný, ne, ale jako nikdo to nechtěl dělat, protože to mělo takovou tu komunistickou příchuť, jakože za Sovětským svazem půjdeme na věčné časy. Se Sovětským svazem na věčné časy se říkalo. A ta budovatelská poezie byla strašně zprofanovaná. Nicméně už za posledních 10 let se jako začalo ukazovat, že prostě to, že žijeme v nějaký společenské realitě, musí jako reflektují i básníci, že oni nechtějí být vytržený jako z času a ze světa, ve kterém žijou. To znamená, že se chtějí vyjadřovat k tomu, co se u nás děje. A vzal se proto zase název angažovaná poezie a byly o tom vedeny velký boje na stránkách literárních periodik, tvaru, hostů a tak, a kde se k tomu vyjadřovali různí lidi, někteří odmítali, někteří naopak řekli, že to je třeba. No a jedním z takových jako pro pagátorů angažované poezie, který mají vydavatelci, který je často dělá, je Petr Štengl, zajímavý básník, který píše tenhle druh, ne, to není on, to je jiný, tenhle takový jako pán, jo. Nedívejte se na divného pána z Raiffeisenbank, ale spíš tady napravo na čtoucího plešatého muže
jistě pochopíte, proč jsem sympatický s brýlemi. Jo, tak tenhle ten chlapík prostě čte svoje často provokativní básně, třeba i o alkoholismu, nebo právě o nějaké jako politice a vydává je ve svém nakladatelství jako jiným lidem. Tak, koho bychom tu ještě řekli za básníky? Určitě bychom neměli minout Petra Borkovce. To je nejenom básník, ale i překladatel. A ruštiny, ale z čeho jiného. Taky není to tenhle mladík, ale tenhle ten chlapík, jo. Petr Borkovec, který vypadá trošku jako mírně podroušeně, ale to on není, on je naopak velmi, velmi střízlivá osobnost. Tady má svoji oblíbenou fotku, to máme myslím na Facebooku. A to je jako organizátor literárního života, organizuje večery básnický v nakladatelství FRA, prostě kavárně FRA. Jeho poezie je, má kolísavou úroveň, ale abych tak řekl za sebe, že ne všechno je tak dokonalý, ale je velice zajímavý, některá je parádní, některá je taková jako spíš za mě prázdná, ale jindy se mu prostě zadaří a co umí velmi dobře, je to vynikající performer. Je, jako ne, že by jako křičel z pódia. Naopak, on si, je to člověk, několikrát jsem to zažil v publiku, kdy on prostě sedne si na židli, vytáhne buď svoji knížku nebo text a je schopný jenom tím, že to tiše čte, uhranout publikum. Naprostá paráda, to neumí každý. Jo? A pobavit ho a prostě nechat ho jako nebo jako napnout, nebo něco takového. Vynikající člověk, prostě, který umí jako přednášet poezii, což je velký dar. A není to ta recitace takový, jako když si vzpomenete z křesla pro hosta na paní Pelikánovou, jak mluvila o sovětských vojácích, tak není to taková ta jako přednes tohohle patetického druhu. Je to naopak velmi civilní, zajímavý čtení prostě jeho textu, který fakt, protože je to zajímavý chlap, když ho uvidíte, tak jako vás prostě jako uhrane svým způsobem, jako moc hezký. Další básníci zajímaví Jiří Dinka, Bogdan Trojak, Radek Malý, Ondřej Macura, Jiří Staněk, jo. Koho bych ještě, Petr Hruška, to bych vám chtěl ukázat, to je literární vědec, pracuje v Ústavu pro jazyk český, pro Českou literaturu Akademie věd. A jeho básničky jsou parádní. To je prostě, Petr Hruška je takovýhle chlapík zase a jeho básničky jsou taky velmi civilní, takový jako osobní, ale moc hezký. Ty se vám budou líbit. Jo, je to takový jako zajímavý čtení, takový jako prototyp básníka. Velmi dobrý básník je taky Milan Děžinský, u toho pikantní historku. Je to člověk v Roudnici nad Labem, skutečně na Facebooku, a když jsem v práci dělal, když je člověk mladý a blbý, tak dělá v práci hlouposti, tak jsem mezi svými kolegyněmi v práci udělal anketu o svého nejkrásnějšího přítele na Facebooku. Typněte si, kdo vyhrál. Vyhrál Milan Děžinský. Ale když jsem ho pak označil v příspěvku, tak to okamžitě zrušil, protože je to skromný a velmi zajímavý jako člověk, který se nerad chlubí. Ale je chytrý a píše fakt hezký básně, takže to se vám taky jako bude líbit, jo? Milan Děžinský. No a abych tady zase mluvil trochu i trochu, ne, abych tady nemluvil jenom o chlapech, tak skoro silnější než mužská poezie za poslední roky je ženská poezie u nás. Ženy píšou skvělou poezii v Česku, nejenom třeba Svatová Antošová, o kterých jsme se bavili, ale jsou máme básnířky, jako je třeba Kateřina Rudčenková nebo Božena Správcová, což je teda taky pseudonym, jo? Hezký pseudonym, když se nad tím zamyslíte. Božena Správcová, tahle paní, tak jako není to úplně z nejmladší generace, ale to, a její texty jsou třeba velmi takový jako hutný, takový, já už jsem říkal hutný, no, moc krát, ale takový jako živý, jo, jako že to čtete a připadá vám, jako že jste v pralese plným lián, který jako furt ty liány si někam napřehují a hadni z nich lezou a je to takový jako velmi, velmi pohyblivý. Měkký, pohyblivý, živý, prostě jakoby zajímavý texty, Božena Správcová. Psala i prózu, ale ty její básně jsou zajímavý, ať už
Ale co, to bych vám hodně doporučil. Tak podíváme se třeba na nějaký její knížky, zkusíme co. Asi Ledacos. Strašnice jsou fajn, jo. Jo, Ledacos. Večeře, jo, jako fakt Ledacos z toho stojí rozhodně za čtení. Píše takový jako i básnický skladbek, že to má celou jako stavbu nějakou, je to jako dlouhý, je to celý to drží pohromadě, kromě toho, že píše jako jednotlivý básničky, ale furt je to jako dobře čitelný. Vynikající básnířka je třeba Olga Stehlíková, jo. Tady máme, to je zase tahle paní, která píše takový civilní texty o životě ženy. O tom, jaký to je, jako ona je matka, že jo, a manželka a jako žije v nějakém někde jako prostředí a stará se o nějakou domácnost a překládá, pracuje a tak. Edituje a pracuje a jo, tady už vidíte z těch názvů, o čem mluví matka, když mlčí, jo. Vejce X, jo, týdny třeba, to je jako i docela známá ta. Tak to je výborná poezie, jo, to, taková zase jako civilní, oproti tý trošku takový jako správcový, která je hodně, no, pro poezii se špatně používají přídavní jména, protože něco řeknete, ale to je strašná redukce. Musíte číst, protože každá poezie vyžaduje úplně jiný druh čtení. Naučí vás, když je to dobrá poezie, tak vás prostě naučí číst nově, tak, jak jste předtím nečetli. A najít proto starý nebo klasický přídavní jméno je těžký. Jo? Takže jako každý popis kulhá. Jo? Ale ta poezie je zase, jak jsem mluvil o Stančíku, je trošku obžernější než tato civilnější od té Oliny Stehlíkové. Skvělá básnířka je třeba taky, a teď mám samozřejmě okno, sbírka básní Les, Jitka Srbová, tuším. Srbová, jestli se nepletu, jestli vás... Jo, tadyhle paní Srbová, vidíte, jo? Vydala třeba sbírku Les a vydala toho spoustu jiných věcí. A to je taky skvělý. Jo? To si určitě taky přečtěte, to by vás mohlo bavit. A nejenom Les vodní. Jitka Srbová je prostě výborná autorka. A takových autorek máme docela dost. Tak, tyhle ona nemá Wikipedii, vidíte? No. Takže tyhle ty lidi ještě jsou samozřejmě dneska má ta poezie jako nový formy, jo. Slam poetry, nevím, jestli na ní chodíte, je to zajímavý zážitek, kdy básníci prostě jakoby buď improvizují nebo říkají svoje jako už hotové texty a snaží se je prodat publiku jako přednesem. A je to často zajímavý zážitek. Protože ty lidi to dělají různě. Někteří ho zesmívají, někteří ho splakávají, někteří křičejí, někteří prostě jsou patetický. Většinou vyhrávají ty, co jsou vtipní. No. Ale jako má to už svoje hvězdy, má to svoje publikum a rozhodně, když jdete večer někam, tak můžete jít do kina a můžete jít samozřejmě na koncert, což jako je fajn, a taky můžete jít na Slam Poetry a budete mít taky docela zajímavý zážitek, když se to povede. No, takže Slam Poetry, v písňových textech, jo, v písňových textech dneska najdete jako velkou část poezie, prostě protože prodat text hudbou je ještě jako už je úspěšnější a má to samozřejmě mnohem větší ohlas často, než jako psaní nějakých sbírek do toho, takže Nohavica je prostě skvělý básník, ať si o něm politicky myslím cokoliv, Karel Plíhal je skvělý básník, jistě taky, Michal Horáček, prezidentský kandidát, je prostě vynikající básník, který to akorát vrazil do písňových textů, stejně jako Gábina Osvaldová, když mluvím o těch starých, ale samozřejmě jsou to mladí, jo, ať už jsou jako oblíbencích mých dětí, jako když se budeme bavit o Pokáčovi, o Michalu Horákovi, o Pavlu Čatkovi, jo, o těchto lidech, tak to jsou prostě většinou, ty jejich texty mají poetické kvality. Je to dobrá poezie. Jo. Podobně jako měli prostě texty Karla Kryla. Jako česká písničkářská tradice je velmi silná jazykově a poeticky. Takže kdo poezii nezvládne jako v knize, protože i takový lidé jsou, byť je můžeme považovat za svým způsobem, jak to říct, svým způsobem
nešťastné, že? Tak, protože některé dveře jsou zavřeny, tak prostě tak se s ní setká jako v písněvých textech, dobrých písněvých textech, nemyslím texty Richarda Krejča jako pro Krištofa, který jsou prostě na úplně nesmyslných slov, který jako akorát je tam dlouhý a hodněkrát a prostě nesmyslný jako v obrazy, který spolu nesouvisí. Musíte mít jako dobrýho textaře. No, tím bych uzavřel ten přehled. No, doufám, že jsem vás úplně nezavařil. Snažil jsem se to zkrátit, jak to šlo. Těch men je mnohem, mnohem víc, ale o těchhle se budeme bavit, jo, v dalších hodinách. Na závěr připojím dva svoje typy, o kterých jsem nemluvil. Jeden je už nežijící 5 let, no možná víc, dokonce už možná 7 let nežijící autor, jmenuje se Jiří Drašná. To je za mě, jak jsme to minule dávali svoje čtenářské typy, tak já vám dám svoje. Jiřího Drašnara ne každý zná. Takhle vypadal. Byl to emigrant do Ameriky, měl si dceru Jaroslava Dítla, to jméno vám asi něco řekne. Byl to jeden člověk, který jeden z prvních, který dělal počítače, studoval FAMU, ze kterých ho vyhodili z politických důvodů, prostě pak se živil všelijak, jako různý hlídač a tak, pak odešel s tou svojí ženou do Ameriky. A byl to mistr bojových umění mimo jiné, jo, tai chi, bagua, karate taky a spisovatel. A parádní spisovatel. Takže jestli byste si měli z této až to dnes jednu knížku, kterou si máte přečíst, tak je to tahle. On napsal různé knížky, ale nejlepší je ta, která se jmenuje naprosto nezapamatovatelným názvem. Ten člověk se odmítal jakkoliv propagovat, proto o tom taky nikdo neví. Jo, jakože neodmítal jako aktivně, ale prostě nehledal popularitu. Jo, ani to nepotřeboval. Jo, první knížka se tady jmenuje Desperados informačního věku, ale ta, kterou vám chci doporučit, se jmenuje O revolucích, tajných společnostech a genetickém kódu, což je jistě název, který si nezapamatujete. Takže pokud chcete, tak se ho zapište. Je možná ještě někde dostupná, měla být někde v knihovnách. A to je jako čtení světové úrovně. Tak jako Kundera je čtení světové úrovně, tak Drašnar je prostě čtení světové úrovně. Akorát Drašnar není tak slavný. Je to knížka o zlu. Já vám doporučuji dneska dost temný věci, ale příště přijdem k těm dětem, tam to bude veselější. A je to knížka o zlu ve společnosti, nebo spíš ve člověku, jako jednotlivci. V podstatě na půdorysu dějin jedné rodiny, ale to tam není moc důležitý. Je to strašně silný a nadupaný energií takovou temnou. Jo? Takže to je moje doporučení na prózu. A pokud je o poezii, tak aby jsme zůstali v temnotě, tak tu máme jiného Jiřího. Je H. Krchovského, to je taky pseudonym. To je pán, který vypadá takhle, jo, temně, stylizuje se do dekadenta. Vydal mnoho sbírek, sežeňte si konvolut, který se jmenuje Básně, prostě, nevím, musím si zjistit, svazek, který se jmenuje Básně, tam to jako najdete. Jsou to takový jako velmi tradiční 4 verší, formálně, rytmicky, prostě on píše jako kašle na volný verš a kašle na všechny výdobytky poezie posledních jako 100 let. On píše prostě v klasickém 4 verší nebo 8 verší nebo 6 verší a dává do toho obsah typu vzpomínám se na jednu básničku, abyste měli ochutnávku. Jo? Všichni jsou zákeřná hladová klíšťa, to jsou na svých prdelích navzájem přisátá a když se poslední na první zavěsí, tak z jeho prdele vlastní krev saje si. Tenhle ten druh jako tvrdě ironického pojímání světa tam najdete, často sebe ironického, on je hodně jako zlej sám k sobě, ale je to zábavný. Je to zábavný, zvlášť v kontrastu s tou formou klasickou. Jo, takže to jestli se chcete, myslím, že to může bavit i lidi, kteří poezii normálně nečtou, že by je to mohlo potěšit. Tak, tím dneska končím. Pro ty z vás, kteří mají nějaké otázky, tak mi napište mailem, anebo pokud mě ještě zastihnete tady na tom v Teamsech, v týmu ještě dneska, tak můžete to zkusit. Rád vám odpovím.
Těším se na příště a příště už to bude normálně ne takhle jako z Google a z různého hledání. Příště už budeme mít připravenou prezentaci, která už je hotová a budeme se bavit o dětské literatuře současné české, abychom začali, nebo nezačali, abychom zkusili něco milého. Tak, děkuju vám za pozornost, úkol znáte, těším se na to, co mi od vás přijde, mějte se hezky, nashledanou.